Tak se díváme na město Maine urbanisti, architekti. A třeba vám pomoci tomu městu porozumět zase trošku z jiného úhlu, než jste si vidíte, kteří tady mluvíte. Když jsem se dozvěděla své středoškoláci tady z místních středních škol, předpokládám, že většina z vás tady většinou pustí první nebo většinou nejvyšší podmínky. Takže ta vaše znalost těch problémů je velice detailní. Doufám, že se trošku i zapojíte do toho a že mě třeba můžete upozornit na nějaké nepřesnosti nebo záležitosti, které se vám zaujmou v tom. A určitě potom i si bude čas teda zodpovědět i nějaké dotazy. Takže chtěla bych mluvit o takovýchto tématech. Město je rozložené v nějaké krajině, která má prostě nějakou morfologii, jsou tady nějaké přírodní podmínky. To je jedna z určujících věcí, které každé město ovlivňují. Další věc, o které bych chtěla hovořit, je historický vývoj toho území, toho osídlení, kde se postupně na sebe vrství různé historické etapy, určitá zástavba, která tady zůstává v jistých stopách potom až do dnešní doby. Takže to je další takové téma. Potom chvíli o vlastně obyvatelích města, o tom, proč jsou tady, jak tady tráví svůj čas, jestli město opouští, neopouští, jaké tady mají cíle a jak se tady pohybují po městě. Potom bych se zmínila určité analýze, problémy, kterou jsme zpracovali. A na závěr pár slov o tom, co je to územní plán, jestli vůbec může pomoci některé ty problémy řešit a jak velice stručně jak funguje, abyste měli tak jako obyvatelé města o tom povědomí. Protože domnívám se, že třeba ve škole o slovách vůbec nic takového není. Jako, možná, že na té umělecké průmyslovce třeba něco o stavbě měst, třeba i historii architektury a výpadného umění je, ale vím, že většina mladých lidí moc o územním plánu neví. Možná, když pak přijdou s nějakým prvním stavebním povolením pro svůj domek, tak zjistí, že vlastně územní plán existuje. Takže tady teďka se koukáme na ten relief terénu města. Vidíme, že město se rozložilo vlastně v takové té snížině budoucího českotřebovského hřbetu, který jde na západě tady na té části toho obrázku. A město vzniklo vlastně na soutoku Tiché Orlice s Třebovkou, místě, kde se prolamuje tím hřbetem směrem k západu. Ty přírodní podmínky určitě měly veliký vliv na vznik města. Město vzniklo na té ostrožně, na soutoku nad městem. Jistě obyvatelstvo využívalo té přírodní základny surovinové, která tady je, to znamená dřevo, zemědělská půda, která je poměrně kvalitní, potom zase na východ od města řeka, voda, podmínila později vznik různých výrobních aktivit a podobně. Pro obraz města jsou dominantní ty kopce v okolí, které všichni znáte lépe než já, jako je Andrův klub, Chlum a Kubinsův kopec a i tady zase ty vršky na té straně východní. Takže to by asi tak stačilo, abychom to stihli během 4 hodinky, tak jsem si ji posunula dál. Teď bych přišla k tomu tématu těch historických nánosů, o kterých jsem hovořila, o osídlení. Tady na tom obrázku vidíte... Já se jenom umlouvám, že není vidět nic. Možná, když se sednu potkám, tak to bylo trošku ovládat. Ale možná, že to nemusím zase s tím tolik dívat, protože bohužel asi ty detaily stejně z dálky neuvidíte. Je to takový soutěž různých starých map, ale i současné mapy katastrální, kde jsme zakreslili několik obrysů města, a to středověkého jádra, potom to je ten modrý tlak uprostřed, potom rozsahu města v roce 1845, kdy vznikly ty první mapy stavební katastru. Potom je tam, to je takový ten obrys hlavních fialový, potom světej fialový, je hranice města, kam se rozrostlo do roku
1955, to znamená před tou epochou komunismu, socialismu, která přinesla takové tu expanzi v podobě sídliště a podobně. A ta červená čára je dnešní hranice města. To je už kde jsou sídliště, Štěpnice a podobně. Je dobré znát tu historii města a těch míst, protože potom, když vidíte po městě různé pozůstatky té minulosti, tak vám to sepne a víte, proč to tam je, jak to vzniklo, také proč to tam není, nebo které hodnoty a staré některé části města samozřejmě jsou zcela přetvořené a zmizely v důsledku různých zásahů, o kterých bych se chtěla velmi stručně zmínit. Takže to město nemělo nikdy hrabě, jak asi víte, bylo obehnáno jenom přítokem jednými palisádami, bylo tady asi pět brán a uprostřed, nebo a v tomto jádru byl postel a nejstarší panské sídlo. Město vlastně vzniklo na křížení těchto dvou cest, které šly od jihu k severu a od západu k východu a přímo procházely přes to náměstí budoucí. To je taky zajímavé si uvědomit, kolik má dva ulice, třeba to se nachází tady v té vůdní stopě toho příkopu po východní straně toho jádra. Další potom rozvoj, teď hovořím, první změnky, jak víte, jsou asi z konce 13. století, potom nastává větší rozvoj za Pernštejnu, vznikla třeba ta část, která se říká Nový svět, nebo to podměstí. A později, musíme jít to vystavit rychleji, se ty dřevěné domy, zejména po požárech, přestavovaly na kamenné, takže naše náměstí má především obrazy barokních a klasicistních domů z 18. století, kdy po velkých požárech došlo k velké přestavbě náměstí. Co ještě říci k tomuhle období? Asi skočíme už do století 18. na jeho konec. Tehdy vznikla cesta na Androvův chlum, ta křížová cesta ke Kalvárii. Takže to byl také významný počin. Je zajímavé, že tam byly takové malé lázničky, nevím, jestli o tom víte, to dnes tam je ulice Lázeňská a ta kaple svaté Anny, která o tom svědčí, ale jinak dnes to prostředí. Kaple svatého Nekřtitele. Nebo svatého Jana Křtitele. To... Ne. Je to možný jo. No je to tak. Je to ta kaple. Ta kaple jediná, která tam tohle je. Takže to je tohleto období. Takže teďka se nacházíme na konci 18. století a přichází století 19., které tedy bylo pro město velice určující a přineslo několik takových rozvojových impulzů a dalších 150 let se město vyvíjelo velmi dynamicky. Největším tím impulzem určitě byla výstavba železniční tratě, která byla umístěna trať Praha-Olomouc v roce 1845 a vzniklo také nádraží dnešní stanice Ústí město. Později, od 25 let později, byla ještě postavena ta odbočka směrem k Letohradu a potom do Slezska. A tam vlastně potom bylo postaveno to naše nádraží, které dneska tedy celý ten úzel prochází tím velikou přestavbou a význam toho místního nádražíčka upadlo. Tato situace, to znamená železnice, řeka, silnice, vytvořila úžasné předpoklady pro rozvoj výroby s využitím teda těch místních surovin plus zpracování bavlny a lnu, které jsou důležité, samozřejmě i dovážené. A tento průmysl vlastně, zejména ten textilní, byl určující pro těch dalších 50 let rozvoje města a přinesl lidem obživu a přinesl i řadě velký stavební rozvoj. Takže město se začínalo rozšiřovat, vznikly tady i zajímavé stavby na začátku potom 19. století, Hernichova vila, řada eklektických vil, vaše gymnázium, dříve měšťanská chlapecká škola. Takže to jsou takové hlavní stavební památky tady z toho období.
tedy té hradecké a potom té moravské silnice, kdy docházelo k tomu, že se kvůli tomu asanovaly celé ulice a byl to poměrně tedy necitlivý zásah, takže až do dnešní doby ta urbanistická struktura je taková narušená, nepřehledná tady v tom prostoru. A tento průtah, který samozřejmě v první chvíli byl velikým odlehčením pro město, tak dneska, jak víme, zase je vnímán jako taková závada hygienická, bezpečnostní, estetická a podobně. I ta železnice, která jsem do toho údolí Třebovky byla postavena, byla obrovským převratem, byla postavena na násku, kvůli tomu byla zregulována ta Třebovka, která dneska se cítí, že úplně jinde, jak vidíme na tím mapách, než byla předtím. No, takže kam bychom teďka skočili, první sídličátka, která byla v 50. 60. letech, byla velice příjemná, ještě jenom třeba tady kolem té Špendlerovy ulice nebo část Bukly a podobně. Takže to jsou pozůstatky z tohoto období. Další rozvoj bytové zástavby, to jsou kromě těch čtvrtí rodinných domků, co tam zejména sídliště Hočmanda, Štěpnice, sídliště v Hilvátech, které tedy změnily obraz města v tom posledním půlstoletí. No, myslím si, že asi bych přišla dál, abychom příliš nepřekračili ten náš čas. A teď bych chtěla říct něco k tomu. Město je vlastně takový organismus, kde funguje spousta různých systémů najednou a musí být vyladěné do určité rovnováhy a harmonie, aby to město fungovalo. Takže dobré je i tohle to si uvědomit. Tady vidíme teda mapu, která je vybavená podle toho, jak jsou ty plochy využívané, jestli k bydlení, k výrobě, k rekreaci, je to stávající využití, není to ještě územní plán. Tedy to je jakési maso, které musí být nějakým způsobem vyživováno, aby fungovalo. A k tomu samozřejmě existuje řada infrastrukturních sítí, především je to doprava. Tady vidíte tedy silnici 1/14, to je ten základní průtah vaším městem, ten jeden z těch větších problémů, kromě toho, že tady dělá velkou službu, s odbočením tady na Letohrad. Toto je železnice, která ty červené čary znamenají přestavbu toho železničního uzlu, což bude tedy což je velký vstup do města. Viděla jsem dneska, jak se to tam proměňuje a myslím, že budeme docela překvapení, jaký nový obraz města tam v tom místě vznikne. Bude to mít předpokládám přínosy, ale možná i některé problémy. To město je vyživováno elektřina, plyn, voda a má nějaké odpady, takže tady zase vidíme kanalizační síť s odvodem tady na čistírně. Město má nějaké plíce, je to ta zeleň, která tady je zobrazena v určitém systému. To nevím, si s tím slyšeli pojem územní systém ekologické stability, ale měl by to být takový systém přírodních prvků, plošných a liniových, které umožňují migraci různých živočichů a semen a podobně. A celá republika je takovým systémem pokrytá. V územním plánu musíme tento systém také mít zobrazen v každém tom řešeném území. Tady vidíte vaše město s návrhem tohoto systému. To zelené by mělo být i fungující, to červené nejde fungující. Tady vidíme přírodu tak s tím, která ta území mají ochranu ze zákona, je to především ta západní část, kde je ten přírodní park, ta Orlice, jsou tam významné krajinné prvky, tyto puntíky jsou významné
památné stromy. Toto modré na severu, to je tak území takzvané natury. To je vlastně evropský systém ochrany přírody. Záležitost posledních 10 let, kdy jsou vymezovány plochy, na kterých jsou stanoviště v nich zvláště chráněných rostlin a živočichů. To je ještě takzvaný významný krajinný prvek. Jo, ty kategorie ochrany přírody jsou velice různé, je to zakotveno v zákoně, ale pokud má nějaký kus krajiny, nějaké významné hodnoty, tak se může stát tímto významným krajinným prvkem, který se zapíše v jedné z ní, napíše se, co je tam předmětem té ochrany. A ano, dobře. Tady vidíme předpoklady pro zemědělství. Červené fleky jsou nejúrodnější půda. Přejdu dál. Voda. Voda v ústí plus a minus záplavy. Budu to brát neslovitě. Vidíte, kam až se voda rozlívá, to je hranice takzvané stoleté vody. A teďka k tomu říká se lidé ve městě. Tady na tom obrázku jsme zmapovali tedy ty cíle. Bydlení, práce, škola, rekreace a cesty, kterými tedy tyto cíle jsou propojeny. Některé fungují dobře, to jsou ty žluté čáry, jsou tam i cesty, existující pěší cesty a trasy, některé se nám zdá, že tady chybějí, to jsou ty zelené čáry. A tam je nedatová propojení. Je to jedna na východ od města, kde samozřejmě jsou největší rozvojový prostor. Chceme, aby lidi si to tam, aby si neznemožnili to novou výstavbu vstup do té krajiny okolí města. Takže to je jeden směr. Dále se nám zdá, že dneska dobře ještě funguje propojení směrem za hřiště, za ten sportovní areál do Nivy, kde by třeba mohl být nějaký nový můstek a podobně. Takže to je další takový pohled. Tohle je vlastně výsledek našeho bádání o tom, taková syntéza, jaké problémy ve městě existují. Těmi fialovými čarami jsou vymezené prostory, kde tyto problémy cítíme. Já nevím, jestli, když bych tady citovala z toho obrázku, jestli vám nebudu brát vaše nápady, nebo co se domníváte? Nevadí? Nevadí. Takže je to v podstatě taková směs problémů, které tady nejsou upříděné, jsou ale vymezené, kde tady ten problém cítíme. Tedy ta niva v té ulice mohla být ještě lépe využita pro jako rekreační zázemí. A tady ta šipka ukazuje hledání nějakého nového propojení, abychom se tam rychle dostali do toho prostoru. Žluté fleky znamenají nějaké areály, které musíme ucházet, které nejsme schopni projít. A tady je ta cihelna. To je jasné území, o které třeba přemýšlet, hledat, co by mohlo pro to organismu města, jakou roli by ta cihelna mohla hrát. Přitom se do ní celkem špatně dostáváme. Vůbec ke hřbitovu tady z centra není ideální propojení. Jsou to asi staré problémy, které se pokoušel řešit i minulý územní plán, o kterých se přemýšlí. To je tahle ta šipka, která nás zázorně, kdybychom se potřebovali elegantně ji dostat. Tady tenhle ten ovál ukazuje ten rozvoj tím východním směrem, který jako mně se tedy jeví jakési přilepování další a další zástavby bez nějaké koncepce, jak to město dál má tam růst. Takže tady asi potřeba zamyslet se nad tímhle tím prostorem, nad tím kontaktem krajiny a města. Toto je, myslím, náměstí Svobody, které nefunguje, jak by mohlo, je to jenom pouhá křižovatka, mohl by to být hezký veřejný prostor. Perla, téma, o kterém tady se diskutuje, nebudu se ho
nebudu to teďka podrobněji probírat, protože na to nemáme čas. Celá ta Lochmanova ulice, do které celkem nešťastně byly umístěny ta stavba pošty, která vlastně nekomunikuje s tím parterem, to je veliká závada a je to ale na druhou stranu výzva a určitý potenciál ke zlepšení tady těch poměrů v jádru města. Autobusové nádraží, které zabralo fantastické místo s vyhlídkou na město, takže přemýšlet o tom, zda navždy tady nebo někde jinde, logiku by to třeba mělo u nádraží nového nebo někde u toho průtahu městem, zase téma pro přemýšlení. Já možná poprosím, že bychom tyhle ty mapy, že máme ještě dvě prezentace, ano, že jsme pokračovali. Tak jenom, že bychom to dato nechali k dispozici a že třeba když by prostě si tady byl dotaz, tak paní inženýrka slíbila, že by na telefonu poskytla nějakou konzultaci mezi 10. a 11. hodinou. Takže já teď jenom přijdu k tomu, jestli může územní plán něco s tím udělat. Co je to územní plán jen tak ve stručnosti? Je to vlastně, měl by zakotvit určitou koncepci rozvoje v různých systémech, které tady existují. Jak pro rozvoj zástavby, tak ale i pro dopravu, všechny ty sítě, o kterých jsem hovořila, o ty přírodní i koncepci těch přírodních systémů. Kromě toho a především jsou to jakási pravidla hry pro všechny uživatele toho území, zejména pro stavebníky. Tak, aby ta nová zástavba nezničila ty hodnoty, které jsme tady nalezli a které věci máme. Ta pravidla hry jsou závazná, jsou to ty regulativy nebo podmínky využití ploch. Ochrana hodnot, o tom už jsem hovořila. Že to jsou asi takové základní funkce územního plánu. Na závěr jsem vám chtěla ještě říct něco o tom, jakou vizi bychom chtěli do toho územního plánu vnést, ale opět si myslím, že bude lepší, když to řeknete třeba ještě odpoledne ve mně. Ale samozřejmě, nevím, máte smysl? Já bych docela dal projekt, říkala, že možná nedal extra náměty na to, jak bych dala náměty. Tak já bych teda asi v tom případě ukončila. Máte někdo nějaký dotaz? Konkrétní? Nebo je to konkrétní? Tak já bych poprosila, když bychom mohli tyhle poklady mít zítra k dispozici, do kterých by bylo možná. No tak to nahrajeme určitě. Jenom co věc, na co se vůbec koukáte? Ještě jednu významnou funkci má územní plán. Promítnout veřejný zájem do toho území, aby to, co musí zajistit město, stát, aby to v tom území vůbec mohlo být umístěno, aby to fungovalo. Takže tady je vidět, které pozemky jsou z města, kraje a státu, a teď tedy můžeme o tom umístění těch potřeb veřejných uvažovat. Co jsou to zejména ty veřejné potřeby? Řešení dopravních problémů, technické infrastruktury, veřejné infrastruktury, ochrana přírody, veřejné prostory a záležitosti tohoto typu. Mám jeden dotaz jenom k územnímu plánu. Dá se nějak uchránit před politickou situací zrovna, že se třeba může nějak změnit, nebo že vždycky to asi bude trošku odpovídat tomu, že se znova třeba předělá, když bude jiná politická situace, nebo co ho chrání jakoby před tím, aby se neměnilo tak často? Nic ho nechrání a je to veliký problém územního plánování, protože je dobré, že město má nějakou strategii, která je trošku, jak bych řekla, dlouhodobější. Pokud se ta strategie mění vždy s novými politickými představiteli, tak to jistě si dovedete představit, nemůže být prospěšné. Ale neexistuje žádná, zase žijeme na druhou stranu demokracii, a nemáme tedy toto nějakým způsobem ošetřeno v legislativě, aby ty koncepce, když se navrhne, že řekněme teoreticky, ty obchvat bude po severním obvodu města, může se stát, že další reprezentace politická je už tam prostě nepovede. A teď si představte, ale, že to všechno má velké důsledky i do té ekonomické sféry. Jsou tam nějaké pozemky, které mají nějakou hodnotu,
To znamená, tam to není žádná stabilita, ty názory se na to mění, jak to bude vypadat. A docela jste se dotkl zajímavé a problematické otázky, která ovlivňuje teda